Me am smart. Me summon Leok. Summon Huffer. Summon Misha. Another Huffer. Clear the board. The piece of the staff lies in the ancient temple of Orsis. Reno's inside already, and he needs your help. Reno's nearly to the rod, but he just had to rub the shiny lamp he found. Jaina versus Zinar! Finally free! Your reward will be a quick death. You asked for it. Adventurer! I'm Reno Jackson, world-renowned archaeologist, explorer, and treasure hunter. With the self-control of a magpie. Well, it's nice that he's willing to grant wishes while he's trying to kill us! Tell you about the time I infiltrated the ogres of Dire Maul in disguise? Yes. Fools! Sneaking through the Blackrock Lyceum to acquire... Yes. Thank you.
Já ani neslyšel, není to to. Jsem mi to slyšel, ta páda. Imagine, explorer, the rod of the sun. Ho ho, it's worth thousands! We're not selling it. Jsem měl lít, kdybych pingnul pro... whatever. Check, nic se dělá, nedělá nic. Hello. Phenomenal cosmic power! I can't do that. Whoops. Phenomenal cosmic power! Fenomenální. Nevyhrál. Okay, to bylo celkem easy. We've made it to the temple's vault. You handle the guard. I'll take care of the rest. Whatever, pokaždé s tým deckem, aspoň vyzkoušíme, co se děje. Jaina versus Sun Raider Ferex. The rod of the sun is mine. You asked for it. OK, můžeme začínat s minionem, fajn. OK, to je svůj oponent. I'm invincible! Grab that staff! OK. Hello, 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 bitch, you! It's getting hot in here! Mine! You will burn! Whatever. Jenom pozivka, fajn. The Fire Lord! Ok, toto osvětí tady krystal. Ale dělá to něco? Dál, ne, jenom mi chvilku zasvítí, ok. Marky. To aktivuje pas. To aktivuje pas. I protect the temple. OK, a dělá se to ještě něco jiného. Teď třeba. Vyházej coiny. To whatever.
Finish him up. Okay, tak bylo mi tohle. Nic. Ok, jsme to prošli. Kojna, všetko kojnu, nemůžu kojnu. Tady nic už není. Or... Or, GG. Ok. Nebývaly dřív ty challenge nějaký těžší? Okay, this time I'm going to get the first piece. Now we gotta get out of here before we get squished. Whatever. Benedict. Jaina versus the collapsing temple. You asked for it. Ok, zajímavý boss, no karty, nic. Ok, fajn. Collapsing ceiling and monsters everywhere. Hurry up! Ok. Hey, a glowing pool! Wanna check it out? You don't have time for that. Ok. Hey, a bit of spikes. Okay. Hey, nice. Easy. Almost as smooth as me. That boulder's huge. Get out of the way. Remove the rock. Okay. Okay. Oh. Body. I'll show them! I'll show them all! Is it Katka? Okay, the rumbling's getting worse. I bet the whole ceiling collapses next turn. Hey, that's a nice statue. Such a shiny ruby. Okay. Uh-oh. He doesn't look happy. I think he wants his gem back! Mm-hmm. Okay. Get you out of the way. Okay. You're welcome. Something needs tinkering? That's not a valid target. You cannot be allowed to escape. Okay. You require my assistance. Whatever. Easy gotka. It's pretty dark in there. But I'm sure this will get us out faster. Let's go! On my map, it just says don't go here. I'll just do it. Post. To battle! Easy cutkujem.
Kotka, easy kotka. To battle. Stále board clear, je tak for fun. Almost there. I can see the sun. Aha. Žádná challenge, fajn. No, to je bol. Tak to bylo docela těžký, ne? OK. Class challenge. Ještě, vlastně. Není, je to nice. Nice. So, they're looking for the staff. Okay. Okay. Spread, fine. Garrosh versus Zenar. Finally free. Your reward will be a quick death. Taunt Warrior, hádám. No je to furt volu Blizzard udělat tak, aby Taunt Warrior byl nějaká věc, koukám. Já se jim tak nepodaří. Stěnu vypouští ducha. A když tohle to nejde rozbít, tak ho vypouští tímhle směrem. Ok, když tam naházím nějaký koiny. Tak vypustím ducha. Já si vím co. Coin. Buď jsem tak špatný klikač, anebo tentokrát tady se nedá nic dělat moc, jakože. Tyto mapy, jakoby na této mapičce. To tam zle bol. Whatever. Aha, to ještě máme. Ok, Jeeves není potřeba. Morpneme to klasicky. Okay. Nice. Ale vypadá jako fun karta. Pomoc mě těší, ale vyvolá to ducha. Teď už to půjde, jo, ne, furt to jde, to bude strana. Okay. Bom. Kombo, kombo. Skoro, kapa HD. Uděláme armádu z karabu, a teda destroyeru. Se buffovat. To je drama. Ups.
To je hrozně primitivní, to dřív býval, i nějaký ty challenge bývaly občas i těžký než ještě. Nejenom heroiky. Jaký fakt primitivní. To má animačky. Žádné. Je to legendár, to je to. Skoro 5 ráno, tak tohle bude poslední hra, co budeme hrát dneska. Děkuju všem lidem, co mě sledovali. A děkuju moc ještě jednou za hosting. A hosting od... od Byakuji, pardon. Okay. Díky moc za hosting od Byakuji, moc si toho vážím. A... budu rád, že se tady ještě někdy sledáme na Hearthstone, ale Hearthstone není moje primární hra. Ne. Moje primární hra je Dota 2. Takže to je hra, kterou hrajeme nejčastěji. Hearthstone je víceméně chvilku a casualní pro nás. Nebo pro mě, aspoň osobně. Protect the temple. Okay. Whatever. Ancient curse. You cannot comprehend the powers of the Wrath. Oh, Sam. You might want to try to hang on to that rod. It's valuable. The ancient curse. Wow. Emblem. Jaký dobrý play? Tam smorku? Já to si smorknu, zpátky. To smorknu, whatever. Tam smorkneme. Whatever. Konečně se hra. Deal.
Tak primitivní hra. Vážně. I greet you. Takže kočko. Máme karty. Heroik dáme teda až zítra, už opět ráno. Takže opět opakuju to, dneska bude mít všechno někoho určitě hostnem, klasicky. Nějako by jsme byli hostnutí, aby jsme někomu udělali hezčí den. Uvidíme, jestli někdo ještě z Čechu teďka streamuje, jestli podíváme ještě na karty. Jsme dostali. A tady bych rovnou mohl dát Loe, je to? Jo, Loe. Explorer Z pro Huntera, celkem pomalá karta. Midrange možná, ale spíš v nějakém v tom defretto decku, který by mohl teoreticky být už teďka dobrý. Forgotten Torch, teoreticky Freeze Mage. A dám podle toho, co to dělá. Ten removal tam ve Freeze Mageovi je takový docela cenej. Že chcete, aby to šlo do faceu a nějaký extra damage, proč ne? Secret Trial, Secret koukám na Paladina. Tři a víc minionů, Destroy to se asi hrát nebude. To určitě se hrát nebude. Rumbling Elemental after you play a Battlecry, minion deal 2 damage to random enemy. Kdyby Battlecry byl nějaká věc, jakože kdyby byl nějaký deck, tak OK. Staty jsou docela hrozný, jakože jakože vydrží 4 many a whatever. Plus by tam mohl být ještě crowd favorite, který se buffuje z Battlecryu, ale jestli bude Battlecry deck nějaká, no, nevím, nemyslím si. Dark Peddler by mohl být docela zajímavá karta. To je one cost card, problém je, že většinou one cost miliony jsou shit, ale ty warlock spely jsou dobrý. Když se vám povede Discovered for Overrolling, to by tam mohl docela dobrý vzo. Ale 2 za 2 do... Jakože podle mě vzo Dark Petler by mohl mít svoje místo, proč ne? Vzo by mohl být dobrý. Vidian Destroyer... v Control Warovi určitě ne, ani v normálním Warovi, ta karta je moc pomalá. Není ta první místo, bohužel. Vidian Destroyer, nemyslím si, že by se hrál. To máme Neutrálek, Jubot Scarab. Moc shit staty na dvojkovej drop, potřeboval by mít třeba 1-2 aspoň. Ale zase dává docela smut turn free, když vidím, že to discoverneš free cost kartu. A navíc je to Battlecry, takže to jak je to v úzovka Battlecry decku by nebyl špatný. Great, a ten drawback z toho 7 damage koukám, je moc velký. To se nebude hrát určitě. Anubisa Sentinel, Defertl. Možná s Feign Dead by to mohlo být zajímavý, ale ani tak si nemyslím, že tak... Myslím, že se bude moc hrát. Jakože ty staty jsou OK. 5-4-4, co přidá +3/+3, ale těžko. Gene of Zephyr, když kází spell, tak se skopíruje na tohle, OK. No, neutrálka, kdyby existoval nějaký buff deck, teď se mi tak napadá, tak proč ne v Paladinovi, teoreticky i v Hunterovi, teda ve Warriorovi, kdyby je tam +2 plus attack a plus charge, tak teoreticky by se tam mohl být, není tak přemýšlím, tak tam by se mohl udělat s Warriorem one turn kill, Jinem, teoreticky, ale proč už rovnou nehrát, jak skopíruje miniona za 5 many, když můžete, na místo to Gina. Když je to one turn kill. Tady se nebyl, to se to šlo, ale rovnou nehrát, ježišmarja, jak se to jmenuje, sakra. Jiný, že jsem dneska potkal v Constructed, to bylo docela hodně dobrý, jak si hlnul ten Mage 28 HPček, ta karta podle mě je dobrá a bude hraná. Že? To je podle mě docela brutální karta, ale potřebuje docela specifické podmínky.
Ale jako je hustá, no, to žádná. A Summoning Stone a Tribune Vykaz byl samozřejmě Dominion, ozde se jim kost. Moc pomalý, špatný staty, shit. A ještě musím říct, jak se jmenuje ta karta. Ale Faces Manipulator, to jsem chtěl říct, jo, Faces Manipulator, jo. Kam, proč hrát, že na do těch Vantur Killu decků, když můžete zahrát Faces Manipulatora za stejnou cenu. Oni jsou i vedle sebe, což je docela cool. A z hlediska to, že to je podle samozřejmě abecedy, ale... Jakože kde jinde ještě ty džinové, jakože jsou tam ty sestry, které jsou taky toho využívají, buffování, pak je to Dragonkin, Torcerer, ten taky využívá buffování, ale nic z toho se nehraje moc, no, takže Constructed, takže nemyslím si, že džini by to změnili, no. Jo, Faces má byla button, či díky za radu. Ne, nebude se hrát podle mě. Pochybuju, že by kolem toho jsou nějaký specifický deck, i když teoreticky. Buff Priest. Ano. Jakože pravdou je, že když tam bude vyhozený džin, který bude... nikdo si ho nevšimne, nebo bude mít zlevněnou ruku a priest si nabuffuje svoje miniony přes Innerfire a přes ten, že jo, přes... jsem úplně vymletej už dneska. Přes Divine Spirity. Jakože OK. Ale já si nemyslím, že džini získají nějaký play. Furt podle mě populárnější bude normální klasický priest anebo Dragon Priest. Těžko říct. No nic. To je pro dnešek všechno. Podíváme se, koho můžeme hostnout na Twitchi. Koho můžeme hostnout?